Krásný dobrý večer, den, ráno nebo odpoledne, záleží, kdy se zrovna díváte. A já bych dneska s vámi ráda probrala jednu ohromně důležitou věc, a sice tipy do vaší první objednávky. Takže tímto vám chci pogratulovat, že jste se rozhodli, že chcete vstoupit do podnikání Amway, že chcete mít svoje vlastní podnikání ve spolupráci právě s touhletou naší společností a zároveň, protože jste i součástí našeho týmu, tak vás vítám za sebe i za manžela Petra. A my se teda jmenujeme Helena a Petr Purchartovi a tímto vás srdečně zdravím a mám tady pro vás pár tipů, protože pravděpodobně přemýšlíte o tom, co dát do té objednávky, s čím začít. My máme něco, čemu se říká start program, ještě to dneska s vámi proberu, ale pokud vy ty výrobky vlastně vůbec neznáte, tak co my doporučujeme na začátek, určitě podívat se na všechna ta portfolia, která vlastně máme, na ty brandy, které máme a vybrat si z každého něco, čím nahradíte to, co doma používáte. Protože takhle vlastně to naše podnikání funguje nejlépe. Vy vlastně pro vás je důležité, abyste získali zkušenosti s nějakými produkty, možná, že už nějaké vyzkoušené máte, ale možná, že třeba vůbec ne. A je určitě dobře, speciálně pokud chcete i podnikat, nejenom si nakupovat pro sebe ty produkty za výhodnější ceny, ale chcete mít třeba zákazníky, chcete budovat síť a opravdu teda mít třeba i 6místný, 7místný příjem, tak je potřeba vždycky znát svoje portfolium. Takže já tady s vámi proberu pár tipů, co bych já osobně doporučovala a samozřejmě, že nejdůležitější člověk pro vás je váš sponzor, ten, kdo vám tuhletu příležitost nabídnul, ukázal a vysvětlil a ten s vámi probere potom třeba nějaké vaše konkrétní požadavky, to, co byste potřebovali. Když se koukneme na oblast zdraví, protože tam v našem portfoliu vlastně celkově, celosvětově v obratech Amway dělá vlastně vůbec největší procento, tak je to Nutrilite, potravinové doplňky a řada XS, kde já jsem tady vybrala takový základ. To doporučení je, že pokud se začínáte starat o svoje tělo, doplňovat tomu tělu něco, co doopravdy potřebuje, tak by to měly být na začátek 3 věci. Jeden je kvalitní multidoplněk, multivitamíny, které obsahují vitamíny, stopové prvky a minerály. A tady máme 2 varianty. Jedna varianta je daily, která se hodí třeba i pro těhotné ženy a může se brát vlastně už třeba pro děti zhruba od těch 12-15 let. Double X to je ohromně vlastně nabušený produkt, můžeme říct, protože ten obsahuje 22 koncentrátů z rostlin, obsahuje minerály, vitamíny, celá řada z nich je i třeba ve 300% denní dávce, takže je to ideální pro ty z vás, kteří se cítíte třeba unaveně, vyčerpaně, máte toho až nad hlavu, máte buď velkou fyzickou nebo psychickou zátěž, tak pro vás je ten Double X ideální a samozřejmě se to dá potom střídat třeba s tím dailíčkem, takže to je ta varianta těch multidoplňků. Potom další je omega, 3 mastné kyseliny. U nás je ze 3 zdrojů ryb, tresek, makrel a ančoviček a to, co je důležité je, a to je to nejdůležitější, je vždycky ten zdroj, odkud se to bere, tak jako když vezmeme ty vitamíny, ty doplňky Double X, jak jsme o nich mluvili, a daily, tak ty zdroje jsou přímo s farem Nutrilite, které vlastně v loňském roce oslavili 90 let výročí. To znamená, že naše firma má vlastně tu tabletku, kterou vyberete, tak naše firma jí vlastně tu tabletku zajišťuje od semínka opravdu až po tabletku. A stejně tak zase je velký rozdíl
odkud je zdroj oleje, tuku z těch ryb, jestli je to z nějakých farem, kde ty ryby dostávají obrovské dávky, třeba antibiotik, mají různé nemoci a tak dále. To se můžete podívat někde na YouTube a uvidíte o tom hodně zajímavé pořady. A rozdíl je, pokud jsou ty ryby lovené v hlubokém moři, ve volném moři. Takže to je to, co my můžeme nabídnout. Potom je to vlastně ta třetí věc, ta třetí složka, která by neměla chybět, tak jsou kvalitní proteiny. A my tady máme variantu, ta prostřední, takzvaný all plant protein, ten je ideální pro vegetariány, protože je vlastně ze 3 rostlinných zdrojů, ze soji, z hrášku a co je důležité, že vlastně tady ten all plant protein nemá žádnou chuť, takže vy ho můžete krásně zamíchat kamkoliv do polívky a tak dále. Takže i někdo z rodiny, kdo víte, že protein potřebuje, ale normálně by si ho třeba nedal, tak mu ho můžete podstrčit klidně do jídla, abyste podpořili jeho zdraví. Potom je tady vynikající XS protein, který je ještě obohacený o celou řadu, ten je hydrolyzovaný. Hydrolyzovaný protein je vlastně nejvyšší level, nejvyšší úroveň proteinu. Původ vlastně ten zdroj je syrovátka a ten je doplněný o celou řadu ještě vitamínů a tento protein je úplně ideální pro ty z vás, kteří sportujete. Takže je úplně vynikající právě po sportu, má čokoládovou příchuť a když si ho pak třeba rozmixujete buď v shakeru, nebo když si ho rozmixujete s banánem, tak je to třeba i vynikající snídaně. No a rozdílový produkt jednoznačně potom jsou vlastně ty proteiny, které se skládají z aminokyselin, tak je ten první sáček XS Amino Advantage, protože ten neobsahuje proteiny, ale obsahuje už ty jednotlivé aminokyseliny a obsahuje ty aminokyseliny všechny, které jsou takzvané esenciální, to znamená pro život nezbytné a o tomhle produktu si určitě nechte popovídat, pusťte si nějaká videa, najdete hodně informací o našich produktech přímo na MBA stránkách, které jsou profesionálně udělané a určitě se tam dozvíte toho opravdu spoustu. XS Amino Advantage je výborný pro všechny věkové kategorie, pro lidi, kteří sportují i nesportují, pro lidi, kteří mají jít na operaci, aby se jim tělo dobře hojilo, pro posílení svalových vláken, pro jejich rychlejší hojení, ale i pro dobré psychické nastavení. Takže je to opravdu naprosto skvělý produkt a doporučuji si ho dát do první objednávky. Jdeme dál. Další, co nás obklopuje a každý z vás to máte kolem sebe, to je vaše domácnost. A vlastně každý z nás myje nádobí, vytírá, pere. Já jsem tady vybrala z té právě škály těch produktů na domácnost takové celebrity, a sice LOC, univerzální čistící prostředek, jehož zdrojem je kokosový olej. Tenhle ten produkt, nebo řekneme si, že to, co je velice zajímavé u těch našich produktů, kromě toho, že většina z nich je biodegradabilních, to znamená v přírodě odbouratelných, tak zároveň jsou to koncentráty, takže šetříme přírodu a je to i pro nás velice praktické, protože ty produkty vlastně buď používáte pumpičku, abyste použili malé množství, anebo jak vidíte třeba ten přípravek na mytí nádobí, tak se ředí do speciální lahvičky a vy takhle jste schopni třeba naředit z té litrové láhve až 9 litrů kvalitního přípravku. Takže to jsou produkty, které jsou speciální tím, že teda jsou funkční, ekologické, šetří i samozřejmě ty obaly, protože ten přípravek máte dlouho, není to o tom, že něco vy potřebujete a během měsíce to vyhazujete lahvičku, tady vám vydrží třeba na to nádobí 3/4 roku, když máte ještě navíc myčku, takže to jsou opravdu
opravdu skvělí pomocníci. U toho LOCčka třeba na vytírání podlahy je vynikající to, že doporučuji určitě tam, kde jsou malé děti, kde jsou domácí mazlíčci, kočičci, pejsci, protože ty si olizují potom tlapky, jak se myjou, a samozřejmě pokud pak vytíráte přípravkem, který je pro ně přátelský, tak nemusíte mít strach, že do sebe dostávají nějakou chemii. Co se týká potom těch věcí na to praní, tak zase jsou to výrobky, které rozhodně doporučuji. Zase u toho pracího prášku, ten je ohromně vhodný pro lidi, kteří mají citlivou pleť, mají třeba atopické ekzémy, takže tam se určitě vyplatí. A zase jsou to koncentráty, kdy se dává velice malé množství toho prášku a vkládá se přímo do toho bubnu. A předpírací sprej, ten vám pomůže vlastně z 99% fleků, které vy nebo někdo z vaší rodiny uděláte na prádle. Potom je to péče o tělo. Tady top 1 produkt, vůbec nejprodávanější produkt z celého MV portfolia, tak je zubní pasta Glister, která nejenom, že pomáhá teda účinně čistit, ale zároveň má výbornou funkci na stahování dásní a to poznáte sami, obzvlášť vy z vás, kteří máte ty dásně citlivé a mají sklon ke krvácení. Potom je to ústní voda, která je zase koncentrovaná, takže do toho víčka vám stačí, když si kápnete 2-3 kapičky, dolijete vodou a máte velice kvalitní ústní vodu. Musím ji doporučit třeba udělat si vyšší koncentraci, třeba když vás bolí v krku, jo, funguje to výborně. Potom, co se týká péče o tělo, tak určitě každý z nás používáme sprchový gel a tělové mléko. A tady, jak jsem zvolila tu barvu vlastně zlatou a zelenou, tak je to z toho důvodu, že tam máme vlastně 2 řady a můžete si vybrat. Tady třeba ten sprchový gel, ta zelená řada, obsahuje v sobě i takový jemňonký cukrový peeling, takže je to velice jako příjemné. A zase jsou tam přírodní složky z Nutrilite, takže ta kůže je krásně vyživená, není vůbec vysušená, naopak je velice příjemně hydratovaná. No a celá škála šampónů, které máme, já jsem vybrala třeba do té první objednávky takovou tu základní řadu, hydratační, která se hodí prakticky pro všechny vlasy, pokud to nejsou vlasy vyloženě mastné, které by potřebovaly ten šampon s kondicionérem přímo na ně. A rozhodně v té řadě Satinik najdete celou škálu, obrovský široký sortiment pro různé typy vlasů, různé potíže, které z vlasy jsou. Zase to tam máte velice hezky popsané. Pánové, pokud si děláte registraci vy pro sebe, tak určitě využijete šampon 2 v 1 a můžete si třeba vzít do té první objednávky velké balení s pumpičkou, které si necháte v koupelně, a to menší 280 ml balení si vemte sebou, abyste ho mohli použít třeba do tašky do posilovny. Tak, nebo na dovolenou. No a potom samozřejmě máme produkty z oblasti krásy. Tady vidíte celou řadu produktů, je to samozřejmě i dekorativní kosmetika a to, co já bych doporučila, co se týká oblasti krásy, tak pokud byste chtěli něco vyzkoušet, tak bych určitě zvolila třeba oční krémy. Pokud byste chtěli ale, aby ty krémy, ty produkty jste si vlastně vybrali pro sebe na míru, pro vaši pleť, aby vám to ideálně sedělo, tak bych doporučovala, abyste potom do té druhé objednávky, třeba ten 2. měsíc nebo 3. měsíc, kdy už budete mít start kupóny, tak abyste využili možnost si domluvit konzultaci s odbornicí, většinou to jsou u nás odbornice, které mají možnost vás vyšetřit, vaši pleť vyšetřit speciálním přístrojem na analýzu pleti, s tím, že se rovnou vlastně při té analýze testují a zkouší právě produkty z řady Artistry a vybírají se ty, které by pro tu vaši pleť byly nejvhodnější. Vy to zároveň i vidíte, jak to na tu vaši pleť působí, vyzkoušíte si to krásně na sobě a pak si nádherně můžete zvolit tu řadu té péče o pleť na den i na noc, která je speciálně pro vás, nebo když řešíte něco konkrétního, co potřebujete vylepšit nebo změnit, tak s tím vám ten konzultant
pomůže. A takže potom, kdo z vás se registrujete, dostanete od svého sponzora voucher, který potom můžete využít po dobu 3 měsíců od registrace a můžete pak vlastně na ten nákup využít právě ty start kupóny. No a tady na těch 2 slajdech vám jenom v rychlosti ukazuju právě variantu, kde tím, že vy máte vlastně možnost získat po prvním nákupu, kdy uděláte nákup v hodnotě 100 bodů, získáte 2 start kupony, každý v hodnotě 500 korun na ten následující měsíc, tak si můžete i krásně rozvrhnout, co byste chtěli, jaké produkty byste si každý měsíc chtěli pořídit, tak, abyste maximalizovali tu možnost využití kupónu. Můžete získat celkem až 4 každý měsíc, to znamená, že celkově můžete uspořit až 8 000 korun. Tady vlastně jsou ta políčka prázdná, protože tady vám dávají tu možnost, abyste si tam doplnili to, co vy byste chtěli postupně nahradit v té vaší domácnosti. A tady vlastně, jak funguje ten start program, tak právě je to o tom, že když se registrujete za minimálně 50 bodovou hodnotu, protože všechny ty produkty mají bodovou hodnotu, tak získáváte bezplatnou registraci, ale mnohem chytřejší je, abyste v rámci toho prvního měsíce, kdy se registrujete, tak jste udělali 100 bodů, protože získáváte 2 kupóny v hodnotě 1000 korun celkem na ten další měsíc, anebo pokud ta vaše objednávka bude třeba 200 bodová, tak můžete získat ty kupóny 4. A když to vezmu, tak v současném období, když se budete registrovat v měsíci teďko třeba ještě červnu nebo v červenci, tak potom vlastně můžete využít ty kupóny, když uděláte potom třeba 200 bodovou objednávku, tak si to můžete naplánovat tak, že když byste třeba v září chtěli si pořídit speciální přístroj eSpring na úpravu vody, tak na to můžete využít vlastně kupóny v hodnotě víc než 2000 korun. Tak, ale tohle vám jako jistě s váma ještě probere ten váš sponzor, který vás do našeho týmu a k vlastně podnikání Amway přivedl. Já vám chci popřát hodně úspěchu, ať se vám daří. Možná se setkáme někde spolu na analýze pleti nebo na nejbližším semináři. Každopádně vyzkoušejte produkty, testujte, ptejte se, protože pokud funguje produkt, funguje plán a ty naše produkty jsou vynikající, proto i firma má na ně 100% záruku spokojenosti a vy si to všechno vyzkoušejte a já vás ještě jednou vítám a gratuluju. Začněte svou podnikatelskou cestu s Amway ještě dnes. Co je naším cílem? Podporovat pohodu a zvyšovat kvalitu života lidí s Amway. Nechte se provést naším programem Start, který je klíčem k zahájení vašeho podnikání. V tomto školení vám ukážu, jak můžete začít vydělávat peníze s podnikáním Amway již od prvního dne. Máte 2 možnosti, jak začít svou cestu Amway. Můžete si zvolit bezplatnou registraci nebo se rozhodnout pro registrační poplatek. Tím, že v prvním měsíci vygenerujete více BEHA, získáte již start kupóny na druhý měsíc podnikání. Od 2. měsíce tedy budete mít k dispozici kupóny programu Start v hodnotě 500 korun, které můžete využít. Na základě vašich předchozích nákupů budou k dispozici maximálně 4 kupóny. Objevujte úžasné produkty Amway a sbírejte další BEHA, abyste získali další kupóny Start. Jako noví vlastníci podnikání Amway budete hodně slýchat o bodové hodnotě, BEHA a obchodním objemu OO. Možná vás nyní zajímá, co je to BEHA? BEHA je jednotková částka uvedená u každého výrobku Amway, která představuje hodnotu prodeje. Takže pokaždé, když vy osobně koupíte výrobek a pokaždé, když doporučíte výrobek, který si zákazník koupí, získáte příslušnou bodovou hodnotu BH. Peněžní hodnota vašeho BEH se označuje jako OO, což je zkratka pro obchodní objem. Na základě této hodnoty se vypočítávají případné bonusy, které můžete získat, a to ovlivňuje, kolik peněz vyděláte prostřednictvím svého podnikání.